V této části se budeme věnovat tedy problematice Astrid, a to konkrétně její jedné pojmenované výbojové linii, která se označuje jako Lamidy. Rozděleno budeme mít prezentaci do dvou částí. Lamidy jsou samostatnou skupinou v rámci Astrid, která zahrnuje 8 geneticky příbuzných řádů bez výrazných společných morfologických znaků. Z těchto 8 jsou velké řády Gentianales a Lamiales. My se především na tyto dva podíváme. Na prvním místě řád Gentianales zahrnuje 5 čeledí, z nichž některé jsou velmi druhově rozsáhlé. Suverénně největší s množstvím druhů z květeny České republiky je čeleď rubiace, mořenovité. Další zástupci, kteří se vyskytují na našem území, tak jsou zástupci z čeledi gentianace a apocynace. Podívejme se na tu nejrozsáhlejší, kterou je tedy čeleď rubiace, mořenovité. My o nich slyšíme v biogeografii, kdy jsme mluvili o tom, že právě zástupci z čeledi rubiace patří mezi významné druhy, především dřeviny v tropickém deštném pralese. Jinak čeleď má rozšíření kosmopolitní, ale těžiště tady především v tropických oblastech. Čeleď rubiace mořenovité patří do skupiny druhově nejpočetnějších čeledí, přes 500 rodů, přes 13 000 druhů. Tedy je jasné, že se jedná o opravdu obrovskou čeleď. Na našem území relativně taktéž hojnější zástupci, plus minus 4 rozlišované rody ve 40 druzích. Kromě toho, že se jedná tedy o významné dřeviny tropického deštného lesa, tak se v této čeledi nachází i velmi významné hospodářské komodity. Tou první jsou kávovníky, tou druhou je chinovník. Znamená, patří sem i tedy významné hospodářské plodiny. My se však detailněji podíváme na zástupce z květeny České republiky. Zástupcem asi nejvýznamnějším, co se týká počtu druhů, tak je rod Galium, svízel. Svízele mají listy v zdánlivých přeslenech, protože mezi listy jsou vmezeřeny palisty. Květy jsou obvykle drobné, čtyřčetné, se zakrnělým kalichem, koruny bývají nejčastěji bílé, řídčeji žluté. Z našich zástupců, kteří jsou hojní, tak nejprve, když se podíváme na luční druhy, tak na louce nejčastěji se setkáte s druhem, který pochází z okruhu svízele povázky Galium molugo agg, tedy agregát. Je to buď to Galium album nebo Galium molugo. Dalším hojným druhem, se kterým se můžete setkat na ruderalizovaných místech, tak je Galium aparine, svízel přítula, typické těmi háčkovitými trichomy, které se nacházejí jak na listech, tak na stoncích. Co se týká našich lesních druhů, tak z několika jsem vybral 2 hojné. Na obrázku vlevo je mařinka voná, Galium odoratum. Na obrázku vpravo je potom Galium sylvaticum. Minimálně Galium sylvaticum si ukážeme na cvičení v terénu. Mařinka, nevím, si z těch našich hojně se vyskytujících žlutě kvetoucích druhů je asi nejhojnějším Galium verum. Svízel syřišťový, to je typický ruderál, hojně se vyskytuje na ruderalizovaných místech a nebo na suchých mezích. Jo, na vysíchavých, často třeba skalnatých, skaletnatých půdách, tak tam se vyskytuje. A z jižní orientací, tak tam se vyskytuje hojně. No, abychom měli zástupce i z dalších rodů, tak dalším je tedy mařinka, rod Asperula. Vlevo je náš asi z těch hojnějších zástupců Asperula cynanchica, mařinka psí. Na obrázku vpravo je potom zástupce dalšího rodu, Cruciata. Cruciata verna, svízelka lisa, původně Cruciata glabra.
Čeleď gencianáce, hoscovité, byliny v teplejších polohách, potom stromy s celosvětovým rozšířením, s těžištěm výskytu v teplejších mírných oblastech, v domovém druhové diverzity je Jižní Amerika. Na našem území relativně větší počet druhů ve větším počtu rodů. Z nich, abyste znali samozřejmě alespoň tedy hořec, genciána, měli jsem vybrat druh, který je nejhojnější, tak asi nejhojnějším je genciána asclepida, to je hořec stolitovitý, především v horských oblastech. Doprovází louky a okraje lesů. Dalším významným rodem na našem území je zeměžluč, centaurium. Centaurium se obecně vyskytuje, zeměžluče se obecně vyskytují pouze roztroušeně. Větší množství druhů je vzácných, asi nejhojnějším druhem, který se u nás vyskytuje, tak je Centaurium erythrea, zeměžluč okolíkatá, která je na fotografii. Apocynace, to je štětovité, dneska zahrnuje i vlastní klejchovité a sklepiadáce. Jedná se o byliny, popřípadě dřeviny. Těžiště domovinou tady této čeledi jsou tropy, nicméně vyskytuje se i v teplejších oblastech mírného pásma. Z našich zástupců Inka minor, barvínek menší, lesy, křoviny, často spíš jako sekundární výskyt, protože se pěstuje. Naším nejhojnějším zástupcem této čeladi, kterého si ukážeme i na cvičení v terénu, je Vince toxicum hirundinaria, to je ta lékařská. V teplejších oblastech, na výslunných stráních i v teplých lesích. Já jsem tuto čeleď do přednášky zvolil taktéž z toho důvodu, že se v této čeledi potom vyskytují tropické, respektive subtropické druhy, které patří jednak významným okrasným rostlinám, jako jsou třeba boskovky nebo oleandry, anebo se zde nachází druhy, které jsou předmětem zájmového pěstování. Na obrázku vlevo je nějaký druh rodu pachypody, nebo pachypody a jsou vůbec takové oblíbené sbírkové rostliny. Tak. Pojďme na řád boraginales, ten zahrnuje jednu jedinou čeleď, boraginace, brutnákovité, včetně tedy hydrofiláce, struškovcovité, to znamená svazenka, sem patří nově taktéž. Jedná se o byliny, popřípadě keře, stromky. Květenství je klasický vian, rozšíření kosmopolitní, těžiště je v oblasti evropského subtropického klimatu. Všimněte si, relativně bohatá čeleď i na území České republiky. Jaké významné rody s nějakými typickými zástupci patří do tady této čeledi? Na prvním místě jsem zvolil Symphytum officinale, hostiva lékařský. Na vlhkých místech, na vlhkých loukách se vyskytuje relativně hojně a často. Echium vulgare, hadinec obecný, toliko jeden z významných ruderálů na okraji polí, na okraji cest, na mezích, téměř ve všech místech, kde je alespoň ve všech teplejších místech. Patří sem poměnky. Ukážeme se a pokusíme se je určit na cvičení v terénu. Asi nejhojnějším druhem je plevelný druh Myosotis armensis, poměnka rolní. Dalšími zástupci může být třeba agregát nebo okruh poměnky bahymů. Ukážeme si na cvičení v terénu. Z dalších ruderálů a plevelů Anchusa officinalis, pilát lékařský. Stejně tak Bulosoides arvense, kamejka rolní, ruderál, plevel, hojně v polích. Další, snad ještě hojnější, Lycopsis arvensis, trna rolní. No a jak už jsem říkal, patří
jsem dnes i facelia, ta nacetifolia, svazenka vratičovistá ze Severní Ameriky u nás pěstovaná jako medorostná rostlina. Pojďme na další řád, tím je solanales. Pět čeledí, nás zajímají dvě, konvolvulace a solanace. Konvolvulace svlačcovité. Jedná se o bylinné, v teplejších oblastech potom dřevité liány. Nejčastěji některé rostliny jsou potom parazitické. Kosmopolitní rozšíření, těžiště v tropických oblastech. Na našem území asi suverénně nejhojněji Convolvulus harvensis, svlačec rolní, plevel, ruderál, téměř všudy přítomný. Dalším hojněji se vyskytujícím rodem, který má výskyt na našem území, je rod kuskuta, kokotice. Rod, co jsou tedy parazitické rostliny, s kterými se můžete setkat nejčastěji, je kuskuta europea, kokotice evropská, která parazituje na třeba kopřivě, ale na dalších rostlinách, a nebo kuskuta epitimum, kokotice povázka, to je parazit různých skupin rostlin, hvězdnicovitých, krukovitých, kovovitých. Jednotlivé kokotice se od sebe rozeznávají extrémně komplikovaně. Toto jsou dva nejhojnější druhy. Z hospodářského hlediska do čeledi Convolvulace patří Ipomea batatas, uvíce jedlá. Tedy to, co se označuje nejčastěji jako batáty nebo sladké brambory. Velkokvěté kultivary druhů Ipomea se potom pěstují jako okrasné rostliny. No a pojďme na čeleď solanáce a lilkovité. To jsou v našich podmínkách nejčastěji byliny v tropických oblastech, potom keře a stromky. Obsahují velké množství alkaloidů, mnoho druhů je tedy prudce jedovatých. Rozšíření je kosmopolitní, těžiště Austrálie a Amerika. Na našem území se vyskytuje několik zástupců. Kromě toho sem patří významné kulturní plodiny, především tedy lilky, brambory, papriky, rajčata, baklažány, patří sem tabák, patří sem mochyně. Z druhů nekulturních, nebo ne z nezemědělských, tak s kterými se můžete setkat, tak zase jsou tu nějaké plevele. Na prvním místě mám Solanum nigrum, lilek černý, plevel v okopaninách, ruderál, vyskytující se podél cest, v okraji zídek i v intravilánech měst, jeden z nejhojnějších druhů. Jinak v posledních letech se na naše území nebo do střední Evropy obecně šíří podobné lilky, které pocházejí z Ameriky společně tedy s dalšími komoditami a stávají se plevely. Dalším významným plevelem je Datura stramonium, durman obecný, jedovatá, halucinogenní rostlina v teplých oblastech, při okrajích polí, typicky jak je na té fotografii, velmi často společně třeba s těmi merlíky, co na té fotografii jsou. Lycium, kustovnice. U nás se nejčastěji v těch teplejších oblastech, podél cest, ve Škarpách setkáte s kustovnicí cizí Lycium barbarum. Kromě toho se pěstuje Lycium chinense, kustovnice čínská. Tuším tomu říkají goji. Ten plodům. Má to svůj význam v čínské medicíně, prodává se to jako zázračná plodina. Zase jenom na okraj, ještě jsem sem hodil, že do solanáce patří petunie. Jedny z významných letniček. Přehled použité literatury. A detailní přehled čeledí potom v učebnici.